Aké má Inka kolagen účinky? Inka kolagen, aké má účinky? Všetky. Inka kolagen je, protože je to kolagen bílkovinou mládí, takže lze očekávat účinky, které například oddalují stárnutí, udrží pokožku pružnější, lesklejší, vlasy pevnější, nechty nejsou lámavé, jsou pevné a celkový vzhled člověka i ten zvenku, i ten zevnitř je kolagenem doslova vystužen. Takže díky Inka kolagenu si účinky odpovíte sami. Uvidíte, že budete mladší a krásnější o mnoho déle, než příroda naplánovala. Thank you.